předešlém videu jste viděli aktivaci vesty při ostrém režimu, to znamená při pádu pracovníka, nebo v našem případě figuríny. V tomto případě je potřeba vestu okamžitě vzít a odeslat výrobci, který samozřejmě provede inspekci zejména toho airbagu, následně čipu a celé konstrukce té vesty, odstraní nebo nalezne případná poškození a opraví je nebo vymění. V případě, že tu vestu se vám podaří aktivovat nechtěným způsobem, to znamená neuváženým pohybem, rychlým pohybem, anebo se samovolně aktivuje, pak je možno vestu zbalit a následně začít znova používat. A k tomu je potřeba dodržet pár základních kroků, který nesmíte opomenout. První z kroků je vytlačit zbylý oxid uhličitý z vesty, tak aby v obsahu toho airbagu nám nezůstal žádný vzduch, nebo jsme minimalizovali objem nafouknutého airbagu. Následně airbag můžeme zbalit do původního stavu. To znamená, není potřeba se nějakým způsobem zaměřovat, jestli to má být složeno tak či onak. Dle výrobce stačí pouze dodržet vlastně barvičky patentků a veškeré patentky, které nalezneme, je potřeba zpátky spojit. To znamená modrý na modrý, černý na černý a následně dvoucestný zip v zásadě zapneme tam a zase zpátky, tím pádem ho uvedeme do původního stavu. Ve vrchní části té vesty je potřeba dodržet zejména propojení té klopy s oranžovým patentkem a následně provedeme zajištění zbylých patentek na místa ve vestě. Tak, vestičku zase složíme, uklidíme zpátky pod zip, následně provedeme zase zatažení zipu na jednu stranu, vrátíme na druhou, tím dojde k jeho zapnutí. To samé uděláme na druhé straně. Tak a poslední, vlastně vestičku si otočíme, poslední dopneme tenhle ten zádový zip. Vestu bychom měli alespoň v rychlosti prohlídnout, jestli není nějakým způsobem po nechtěné aktivaci poškozená, to znamená, jestli není roztržený airbag, jestli se vesta jakožto hlavní nosný prvek airbagu, jestli se nikde nepáře, jestli nejsou poškozené švy, jestli se nějakým způsobem nepoškodilo připevňování vesty na pracovníka, to znamená, jestli veškeré ty upínací systémy jsou v pořádku, nejsou nějak poškozené a samozřejmě nezapomeneme vyměnit bombičku se stlačeným COčkem. To znamená, při aktivaci vesty vidíte, že světýlko začne červeně svítit, to znamená, že nám vesta nedovoluje další použití. To znamená, než bombičku vyjmeme, byť je bez obsahu, tak vždycky tam může být nějaký zbytkový tlak, tak vestu deaktivujeme, to znamená vypneme a následně můžeme provést odstranění použité bombičky vytažením kolíku. Tak a teď vlastně dojde k vycvaknutí té bombičky osičkou, bombička je vypnutá a my ji můžeme ze systému vyjmout a vyměnit ji za novou. Samozřejmě dáváme pozor, aby se nám ten konektor, případně otvor, kudy vstupuje COčko do vesty, aby se nám nějak nezašpinil, nezanesl. To znamená, ideálně vkládáme novou, případně když ji nebudeme chtít používat, tak samozřejmě zavřeme a zapneme zip, aby se nám vlastně ventily nezanesly nečistotami. Následně můžeme vestu uložit. V případě teda zopakuju, že dojde k ostré aktivaci a pádu jedince, je potřeba tento osobní ochranný pracovní prvek poslat na inspekci výrobci. Dále na inspekci výrobci je potřeba ji poslat jednou za 12 měsíců a taktéž jednou za 2200 použitých hodin, aby došlo k výměně baterie. Baterie má svou životnost a je potřeba ji zaslat výrobci na její výměnu a komplexní inspekci. To, kdy vesta je připravená nebo kdy je potřeba ji odeslat na výměnu baterie, by vám měla sdělit aplikace, ve které je vesta zaregistrována. To je vše a veškeré další informace najdete na stránkách worksafety.cz, případně po telefonickém kontaktu. Díky.
Thank you.